Ahoj, tady je Radžníš a vítám vás ve výkladu karet truchlení, které tady už mám připravené. Tak, kam nás dneska zavedou? Já se musím omluvit za případný hluk, který jde z okolí. Rekonstruují nám výtah v panáku. A někdy je to mazec. Tak. Kam nás dneska zavedou karty truchlení? Ještě cítím míchat. Asi si mám zapálit svíčku. Jsem neudělal. Tak. Ještě mám míchat chvíli. Ztráta smyslu života. Já vám tady tu kartu dám. Já musím říct, že tak, jak utíká čas, kdy jsem prožíval, od té doby, co jsem prožíval to truchlení, tak než by bylo těžší se znovu jako napojit na tu energii, ale vlastně se to všechno ještě trošičku rozšiřuje o tom, jak člověk, ještě mi chodí zapálit jednu svíčku, ještě určitý věci jako reflektuje. Nebo jak já ty věci ještě reflektuju. Ztráta smyslu života. Mě totiž to potěšilo dneska, zrovna dneska ráno, jo, před chvílí vlastně, když se vidíváte večer. A mě vlastně potěšilo, že jsem si začal všímat toho, že se do mého života vrací jako radost, která není ničím podmíněná. Že najednou ten můj svět teď má, jako, nechci říct zářivější barvy, to ne, ale ta radost, jako kdyby najednou byla mnohem víc cítit v úplně jako obyčejných věcech. A právě karta ztráta smyslu života mě k tomu vede, protože si vybavuju, jak v tu chvíli, kdy jsem prožíval ten zármutek, jak to bylo strašně těžký. Že vlastně ta radost jako úplně vymizela a nebyl vůbec žádný jako důvod žít. Že tam byla taková tma a všechno postrádalo ten svůj smysl, že tam nebyl zkrátka jako důvod žít. To neznamená, že by tam v tu chvíli třeba, že bych tam měl jako chuť skoncovat s tím životem. To ne, jenom jsem si povšimnul toho, že nejenom, že všechno ztratilo smysl, ale vlastně všechno ztratilo i jiný odstíny. A když se teď dívám na tu kartu, tak vlastně si říkám, jak je pěkně barevná. A jak je různorodá. Že to není prostě karta, která by říkala, podívej se na to, jak to bude bezútěšný. Ne, já z té karty mám naopak jako pocit, že
Já tam vidím jako povstávat toho mrtvýho, jako kdyby povstávali ten čas jako mrtvé části mé bytosti, povstávali ve smyslu odcházeli, a které způsobovaly jakousi tíhu, jakousi neradostnost v tom životě. I když jsem si nepřipadal, že bych nebyl veselý, nebo že bych neuměl být šťastný, ale teď v tom cítím, že vlastně ta ztráta smyslu života tam přichází, nebo přišla i proto, aby se osvobodili jako takový vleklý životní zármutky, který člověk ani tak jako vlastně nebere, že by byly vleklý. Jo, že tam je třeba nějaká ztráta, která třeba tam byla ztráta, v mém případě tam byla ztráta, která kterou jsem si tam jako živil, protože byla pro mě určitou částí inspirací. Že bych s ní něco mohl udělat, že bych z ní něco mohl vytvořit. A nesl jsem si ji tam několik roků. No a to je teď pryč. A tím, že je to pryč, tak vlastně i ztratilo smysl cokoliv s tím dá dělat. Což jsem si tam jako dával, že to bude mít přeci smysl, když tomu dám ten smysl. A teď si představte, že si opečováváte třeba, nevím, nějakou částí svůj, nevím, starý vztah, jo, nenaplněný třeba. Opečováváte si ho dlouho a libujete si v něm a najednou tam prostě není. Najednou vám ho v době truchlení vezmou a on odejde se vším tím truchlením pryč. Takže to je vlastně takové dokonalé jako vypletí, nechci se mi říct ani záhonku, spíš jako truhlíku na balkoně. No, možná, protože tady na balkoně mám truhlík. Nebo měl jsem. Takže ta ztráta smyslu života tam nenastává jenom tak. Ona nastává s tím, že vlastně odchází všechno, co je jako neživé, mrtvé, nefunkční v tom životě. A najednou se třeba ukáže, že toho bylo poměrně dost. Ještě bych to mohl přirovnat něčemu jako přisazujete dokola kytku a ona ne a ne se uchytit, no pak zemře, jako, nebo pak odejde. No, je to podobné, jakože přesazujete ve svém životě jednu kytičku a okopáváte si nějaký záhonek a snažíte se a zalejváte to a pořád říkáte, a to se schopí, a to se schopí, neschopí. Jo, v tom zármutku nebo v tom truchlení to odejde spolu s tím vším. Ztráta smyslu života. No a teď, jak jsem říkal, že se do toho života vrací ta ničím nepodmíněná radost, tak to je opravdu, že já se najednou z ničeho nic přichytím, že jdu po ulici a zpívám se, jakože tam nemám ani úsilí něco zpívat, ale najednou si všimnu, že zpívám, nebo něco vykouzlí můj úsměv a já si říkám, proč zrovna tohle? A nebo najdu potěšení v něčem úplně tak obyčejném, což by mě předtím nenapadlo. Možná by mě to napadlo, ale to potěšení bych v tom nenašel. Takže ztráta smyslu života je v mém případě třeba jenom dočasná, nebo byla dočasná. No, 8 měsíců, řekněme to takhle, jo. A u někoho to může být samozřejmě delší, jo, v závislosti na tom, jak hlubokým procesem prochází. Já nechci generalizovat, protože vycházím ze své jako zkušenosti. Člověk vlastně přestane
potlačovat. Potlačovat to nejzákladnější. Že vlastně tím, že zmizí potřeba se někomu zalíbit, jako kdyby tam byla, jakože člověk si to neuvědomuje, co tam všechno je. Touha se zalíbit, touha mít všechno pod kontrolou. Co ještě? Já myslím, že tohle vlastně stačí. Vlastně je to i o určitý autentičnosti, ke který se člověk pak vrátí jako skrz tu ztrátu. Protože začne revidovat svůj vztah k věcem. Ale to se spíš jenom děje, než že byste to dělali vědomně. On se prostě přetváří váš vztah k věcem, které jste do té doby dělali. A některé věci prostě přijdou vám jako nepodstatný a naopak některý úplně podstatný. Když se tady rozkládá židle, tak proto vrže, jo, tak jenom abyste to věděli. S tím už nic nenadělám. Jednou tady spadnu a nabiju si čumes. V lepším případě. Tak. Dneska mám pocit, že na tu kartu tady špatně vidím, že tady jsem si nerozsvítil světla, když to vypadá, že to svítí, že? Ne, nesvítí. Tak co dál? Asi si dám kartičku. Já nevím, no, když se dívám na tu kartu, tak tam mám teď tak silnou vizi toho umrlce, co odchází a jak se drží rukou za tu červenou strunu, takovou, jak si tam vidíte. Jako kdyby strhával závoj vlastně iluzí, malicherností, strhával závoj barevnosti de facto, že ten horní kout je takový tmavší. A zůstává tam ten údiv. Možná to je anděl smrti, kdo ví? Ale vlastně on jako nestrhává možná závoj, on možná otevírá jako nový vidění, novou perspektivu. Novou perspektivu vidění nebo novou hloubku. Možná, že vlastně to, co tou strunou odtahuje všechnu tu barevnost, tak to byly nějaké dveře, které jste nemohli otevřít, které jsem nemohl otevřít. Ztráta smyslu života. Ztráta smyslu života. Já myslím, že asi takhle stačí pro dnešek s touhle kartou. Víc mi tam teď nechodí. Ještě se chvilku počkám. Ještě se mi teď jako vybavují takové věci, že vlastně mi dělá teď radost třeba jít do schodů, nebo dělá mi radost jít lesem a jenom to, že tam jdu, mi dělá radost.
Jo, jako a předtím si vybavuju, jak mi to tu radost nedělalo, jak jsem ji tam hledal, ale nebyla tam. Chtělo by se říct, že to je něco neobyčejného a chodí mi tam, že to má cosi společného s jakousi virtualitou dnešní, že skrz tu virtualitu ztrácím schopnost jako jít do větší hloubky. Vztahy na dálku, ztráty na dálku. Člověk si to ani neuvědomuje. Jak se jeho život jako vyprázdní, třeba online. Teď mi pod tou kartou chodí, že jsem vlastně třeba přestal komunikovat s přáteli přes Messenger a podobně, protože mi vadilo, že se jako nevídáme. Že vlastně to je o tom, ahoj, jak se máš, co děláš? Já to chápu. Ale už mě to nebaví. Že vlastně ztráta smyslu života se, že to vypadá, že člověk něco vlastně jako ztratí, ale ono vlastně spíš získá. Protože si najednou uvědomí, kde leží to podstatné. Neuvědomí si to hned, uvědomí si to právě s odstupem času, což vidím taky teď až po těch 8 měsících. Že věci získaly větší hloubku a že se teď vrací ta radost, po které jakoby moje duše toužila. Ale bylo to o tom projít tím zármutkem jako naplno. Včera jsem viděl hodně zajímavý film z tohohle pohledu. Jmenuje se Vše je pravdivé. All is true. Myslím, že se jmenuje v originále. Je to film Kenneta Branagha o životě Williama Shakespearea po jeho tvůrčím období. A já jsem si jen tak předtím naťuk nějaký recenze a bylo tam, že ten film jako zapadnul. Já se tomu nedivím, on není vůbec totiž veselý. Mně přijde, že je depresivnější než Nabarvený ptáče, jako když tam není nic jako násilného, ale vlastně je to o tom, jak se William Shakespeare vrací do Stratfordu nad Avonem a ke své rodině, ke své manželce, ke svým dětem a oplakává ztrátu svého milovaného syna Hamneta. A ta rodina se s ním vrací v tom zármutku zpátky, jsou tam určitý tajemství. No ale je to hodně vlastně temný film, protože v té době, že jo, elektřina nic a tak, ale chci tím říct, že ten film začíná scénou, kdy vlastně hoří divadlo Globe. A vlastně jako od té doby William Shakespeare nenapsal žádnou hru. Podle toho filmu, jak se to tam říká. A pak vlastně se jenom sleduje, jak ten William Shakespeare buduje zahradu pro toho svého syna Hamneta. Což se nakonec ukáže jako, že to bylo dobře pro celou tu jeho rodinu. A já se vybavuju, jak po nějakých svých předešlých ztrátách jsem vlastně pak pracoval v milosti plné zahradě v meditačním centru. A teď se mi to vrátilo s tím filmem. Že člověk se snaží dát jakoby smysl
tomu životu, ale pokud skutečně jako neosvobodí ten zármutek, tak jak tady odchází ten umrlec, tak vlastně si ho pořád nese jako sebou. A je tam jako závaží, který mu bere vlastně tu radost z toho být a tvořit. A mě tuhle vesnu, překvapilo, mě tuhle vesnu navštívil Jirka Král, youtuber. A já jsem mu dával v tom snu listy podobné barev, listy stromů a rostlin podobné barvám na této kartě. Když jsem se probudil, jsem říkal, co to jako bylo. A já jsem si uvědomil, že vlastně se můžu v klidu jako vrátit k tomu, co jsem jako dělal na YouTube. Ve smyslu, můžu tady být, můžu tady tvořit, protože se mi tam vrací ta radost z toho tvoření. Už to sice nebude třeba tak jako dřív v tom tempu a tak, ale vlastně jsem si uvědomil, že je to něco, co mě baví. Že je to něco, co mě naplňuje. A ten sen mi to jenom ozřejmil. Takže vlastně ztráta smyslu života je i přehodnocení jakoby vztahu k sobě samému, k tomu, co dělám. Jestli to, co dělám, je to, co mě skutečně naplňuje. Ale zase, ono se to děje. Já jsem měla skutečně dlouhou dobu, tenhle rok, pocit, že se už k tomu nevrátím. Ale jak se ukázalo, vlastně to bylo důležité si tou fází jako projít. Tak. No. Já myslím, že takhle to už nechám. Nevím, jestli to někomu pomohlo, ale v každém případě jo, tam nás dneska karty zavedly. No a my se uvidíme v pondělí. A co bude v pondělí, to ještě nevím. Ono mi to přijde. Tak zatím. Thank you.